Čus, mám tady další balík do vánoční vesnice. Jsou to prasinky, ta návštěva prasinek se to jmenuje, myslím, tenhle ten set z Harryho Pottera. Takže mám radost. To je jedno zabalení. To je neskutečný. Wow. Ale lepší, než aby to nebylo zabalení. A není možné. Já takhle vybalím jednu stranu a vytáhnu to takhle těmhle tím stylem. Super. Jo, parádní. No, takže to tady máme. Další Lego set do vánoční vesnice, kterou plánuju, a myslím si, že tenhle se tam hodí úplně perfektně. A jak vidíte, jsou tam tady ty dvě budovy. A je tam asi 6 figurek, z čehož je tam jedna tady ta zlatá, která půjde do sbírky, to je super. To je vlastně poslední, co mi chybí, to je Ron Weasley, mám dojem, že jo? Jo, je to Ron. A já mám Harryho a Hermionu, takže tohle je poslední vlastně. A jo, koupil jsem to z druhé ruky za nějakých 1200, což je úplně superová cena. Oproti tomu se to prodává nálezně někde za asi 1850 a tak dále. A na oficiálním shopu Lego je to asi za 2200 snad. To je úplně úlet. Ale tady to mám za tuhle cenu a jsem mega happy. Jsou to další budovy do té vánoční vesnice a myslím si, že to tam úplně skvěle zapadne. Au, byl jsem v Tescu a koupil jsem si tam tady balíček minifigures 23. série. Měli tam asi, já nevím, tyjo. Nikdy jsem snad neviděl v Tescu tolik jich pohromadě. Těhle těch balíků bylo jich tam podle mě tak, tyjo, možná 50, 60, něco takovýho. A nahmatal jsem si tam sněhuláka, stálo to teda kilo, což je nic moc, dalo by se sehnat levněji, ale jak jsem to tam viděl, prostě bylo to tam a nemusel jsem to řešit, tak jsem prostě jeden vzal. A nahmatal jsem si sněhuláka, kterýho právě chci do té vánoční vesnice, kterou plánuju, kterou budu stavět, protože já už vlastně sněhuláka mám jednoho, jo. To víte, že sněhuláka už mám tady, ale já jsem ho chtěl prostě ještě druhýho, abych nemusel ho prostě vyndávat z té skřínky, z té sbírky, protože to je vyloženě jenom jako sběratelský účely. A tenhle ten půjde do té vesnice. Zdravím vás u dalšího videa a lítá mi tady nějaká moucha, vole. Ty vole, jaký komár nebo co. A tentokrát mi tady přišel balík. Mám tam minifigurky, 16. sérii, 20. sérii a potom zbytek, tady co mi zbývá, Lego Movie 2 sérii. Takže se na to společně podíváme, jenom koukneme, co tam je, a potom vyjdou na každou sérii samostatný videa s recenzí. Ale co bych chtěl ještě říct, tady ten balík mi přišel tady z tohohle obchodu, Lego v domě, což je e-shop specializovaný přímo na Lego. A chtěl bych jenom říct, že je to tam úplně suprový, mají tam spoustu stavebnic, které třeba se ani nedají nikde jinde sehnat, co jsem koukal. A i tady tyhle ty série těch minifigurek, ty už normálně nejsou dostání, ale tam je měli. A hlavně musím říct, že ten přístup je strašně skvělý, protože tak jak to na mě působí, tak je to jakoby rodinný podnik nebo něco takového. A komunikoval jsem, myslím si, že to byla majitelka tohohle obchodu Lego v domě. A vyhověla mi naprosto ve všem, poradila mi a prostě dokonce kvůli mě rozbila kompletní sérii těch Lego Movies 2, a aby tu moji zkompletovala, jelikož já už 6 minifigurek mám a zbývá mi vlastně 14 pro to, abych ji skolektoval celou. Takže ona to kvůli mě i rozbila, tu jejich kompletní sérii 20 minifigurek, a poslala mi těch zbylých 14. Děkuju moc za to a určitě tam koukněte legavdomě.cz, a jak říkám, i klidně na Facebooku můžete si to vyhledat a napsat cokoliv, zeptat se na cokoliv, já myslím, že vám úplně bez problému rádi vyhoví. Takže díky moc a já se na to jdu podívat, jdeme si to rozbalit. Tak jo, tak se na to vrhneme, jdem to rozbalit.
Jinak ještě musím říct, že to je teda úplně superově zabalen. Hodně prostě ochráněný všechno, tam bych se vůbec nebál, že by byl nějaký problém. Takže kde to načnem? Kde to načnem? To je docela zajímavý. To načnem třeba tady. Nejdřív tady z týhletý černý folie. Co nás čeká uvnitř? Tak, a máme to tady. Takže otvíráme. Tyjo, perfekt, koukejte. Tak to je bomba. Tady mi i přibalil ten e-shop normálně k tomu tu krabici Lego Movie 2, tak to je pecka. Ty je parádní. Tady ještě mám. Hele, ještě taška Lego. Parádní. Superová. Ty jo. Perfekt. No. A tady ještě takovýhle vycpávky, takže tady to hodím stranou. A máme tady krásnou krabici Lego Movie 2. Ty jo, to je parádní. Tady ta série je úplně skvělá, ty jo. Se mi hrozně líbí, tato série. A máme to tady. Ty jo, koukejte se na to. Skvělý. Takže tady máme 20. sérii, veškerý minifigurky z 20. série. Takhle krásně popsaný, jak můžete vidět. Jo, chlapík v kostýmu kostky, muzikant, karatista, kluk s piňátou. Zkrátka takhle superově popsan od jedničky až do šestnáctky. Pak tady máme zbylých 14 figurek, co mi chybí do Lego Movie 2 série. A zase krásně úplně popsan takhle, takže ani nemusím to. No to je pecka. A nejsou rozbalený, jo, zároveň, což je taky důležitý, že není to poškozený. Ty obaly nejsou poškozený, jsou normálně zavřen a zataven, takže jsou úplně nový. A pak tady máme 16. sérii. Další do mojí série. A tady když si všimnete, to je docela zajímavý, jak Lego měnilo v průběhu času ty obaly, nebo měnilo. Ono některé série z nějakého důvodu to mají menší a nějaký větší. Jo. Když se na to podíváte, tak... Jak je ten obal mnohem větší než tady ten. A i ten materiál je takovej, tady ten nějaký papírovej, jo, i ty Lego Movie, takový papírovej. A tenhle je takový víc jako, nevím, plastický, nebo já nevím, jak to popsat, jo. Ale zkrátka je jiný prostě. No, ale pecka, tyjo, tak to mám radost obrovskou. A ještě tady koukám, tyjo, ještě tady mám nějaký, jasně, to je faktura. Tu si dám tady stranou fakturu. Jo, a paráda, tady koukám ještě, že jsem dostal samolepky k tomu. Pecka, ty jo. No to je skvělý prostě. Hele, a ještě tady nějaká kartička Lego Movie. Asi nějaká sběratelská, tak tu si rozhodně taky někam uložím. Nebo je to samolepka? Nevím. Jo, a ona je tady jich víc, aha. Jo, jak můžete vidět, z Lego Movie takovýhle kartičky. Ty jo, super. Parádní, děkuju moc. Ty jo, skvělý. Ty jo, tak z toho mám obrovskou radost. A ty jo, je toho tady spousta. No, budeme mít co otvírat, teda na recenze. Je to hromada. Tak jo.